máte poslední možnost přijít za náma semka a pořádně nás podpořit, dámy a pánové. Pojďte za náma úplně všichni a pojďte udělat pořádný bordel! Jste tady! Tady je hodno slyšet, jste tady! Díky! Thank you.
můžete naposledy pozdravit ty lidičky, kteří vám dneska večer tady hráli za skupinu Galen. Takže se sluší začít plně dámou. Takže naše růžička, housická zpěvačka, Jitka Kvátelová! Rokové pumpátko, Klára Rychtická! Čau! No a teď už je tady zbylo to nejkrásnější z té kapely. Jdeme to odzadu. Ten člověk s tou Almanou. Honza Prokop, kontrabas! Tracker kytarista. Lamaš dívčích srdcí. Martin Vyžábičí. Zarputilý fanoušek, počítačový hračička, Honza Koruna Prchal! Notorický putničkář, občasný koledek, Zema Duma! Úrovní kytary virtuos, zpěvák, bavič, někdy skladatel, on umí perfektně balit kabely. Peťa, Kočka, Kočka! A člověk, který to se mnou táhne u samého začátku, ten, co tady vždycky dělá, ten největší rámus. Pipováka! Dámy a pánové, největší showman celý kapely, největší borec celý kapely, pan zpěvák, který umí zpívat úplně všechno, brichtu, kabáty, na to si vzpomenete. Nejlepší kytarista, nejlepší zpěvák, nejlepší muzikant a nejlepší přítel, který ho znám. Dámy a pánové, nikdo jiný než kapelník a hudebník kapely Galen, Láďa Šustr! Ahoj! Takže tohle to všechno byl, je a doufám, že bude. We'll be right back.
Digimon!